121 tisíc korun od Středočeského kraje dostane domov na Výsluní v Hořovicích. Dotaci organizace získá na zajištění pečovatelské služby pro část klientů, kteří stejné služby využívali u společnosti Včelka. Ta ale na konci července ukončila svou činnost. Její klienty tak kraj rozdělil do 4 organizací. Peníze náhradním zprostředkovatelům už odsouhlasila Rada Středočeského kraje. Nám se podařilo během prázdnin vyjednat to, že 4 organizace, které poskytují své služby na Berounsku, tak převzaly v podstatě právě za organizaci Včelka klienty. Těch klientů jsou desítky, přibližně kolem 40. Pečovatelské služby tak zajistí kromě domova na Výsluní také organizace Digitus Mise a Charita Beroun. Organizace Socius pak pro bývalé klienty Včelka zajistí terénní odlehčovací služby. Celkově kraj za zajištění sociálních služeb zaplatí 920 tisíc korun. Museli jsme finančně zadotovat a vzhledem k tomu, že si ty 4 zmíněné organizace nemohly požádat ve standardním dotačním titulu, tak jsme museli jít cestou individuální dotace. Podle opoziční zastupitelky Středočeského kraje Jaroslavy Němcové měl ale peníze na zajištění náhradních sociálních služeb zajistit stát. Ta Včelka měla dotace z nadregionální sítě přímo od Ministerstva práce a sociálních věcí. A jestli taková služba skončí, která dostávala dotace přímo z Ministerstva práce, tak by se měl tu službu zadotovat přímo Ministerstvo práce, protože peníze, které doteď platilo, tak o to by mělo navýšit dotaci potom krajům. V každém případě necelý 1 000 000 korun kraj 4 organizacím poskytne do konce tohoto roku. V tom příštím si pak organizace zažádají o standardní příspěvek v řádném dotačním titulu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.